Já vás krásně a srdečně vítám opět u dalšího výkladu karet na mém kanálu a podíváme se na téma, kdo na tebe myslí právě teď. Výklad si najde přesně ty, kteří to mají slyšet. Tak nebude rezonovat s každým z vás. Tak kdo na tebe myslí právě teď? Kdo na tebe myslí právě teď? Trojka holí. Poslední soud. Pětka mečů. Sedmička holí. Karta síly. Karty máme vyloženy. Tak, hodně zajímavé. Tohle cítím, že jste vy. Tohle cítím, že je vaše osoba. A kdo tedy na tebe právě myslí, je osoba, která si chce zakazovat na vás myslet anebo řekněme interakci s vámi rozvíjet. Protože vy na tu osobu myslíte také. Vy na tuto osobu myslíte taky a myslíte na ní jakoby otevřeně, jo? Jakoby s otevřenou náručí, jo? Protože v té trojce holí je hodně prostě pochopení, jo? Já chci jako poznat, já tě chci pochopit, jo? Když to tahle osoba, a tato osoba na vás myslí, ale tato osoba fyzicky může dávat různé překážky, různé prostě překážky, mixní signály, které, u kterých vás tato osoba zanechává v dojmu nebo v pocitu, že vlastně vy nedokážete jakoby přesně definovat tu situaci nebo jakoby odhadnout, kde, jak na tom vy jste, nebo že tuto osobu prostě nedokážete číst. Že tuto osobu prostě nedokážete číst. Že někdy máte pocit, že tuto osobu číst dokážete. Že dokážete jakoby rozpoznat, kde se jako nachází. A pak vlastně ten člověk může dělat něco, co vás může opravdu hodně mást. Jo? Ale nicméně, tato osoba si nemůže pomoct nemyslet na vás. Jo? To tam prostě nejde. Proč? Protože karty v podstatě ukazují, že vy máte mezi sebou opravdu obrovský potenciál. A nemusí to být vůbec romantické. Jo, může a nemusí být. Ale ESO holí ukazuje obrovský prostě potenciál. Jo, ať už by to bylo přátelství, ať už by to byl třeba profesní vztah, ať už by to bylo, co já vím, romantické. Tam je prostě obrovský potenciál, na kterým by se dal v podstatě stavět. Jo, a ten člověk mi přijde, že je vůči vám extrémně prostě zablokovaný. Jo, vy ne. Jo, já, kdokoliv je na té druhé straně, ten člověk je prostě otevřený. Jo, a chápavý, celkem tolerantní, naslouchající. Ten člověk tady působí velice jako zablokovaně. Jo, a není to proto, že by neschledal ten člověk společný jako zájem, chemii, a nebo určitý magnetismus, nebo i úroveň, řekněme toho, že můžeme si opravdu hodně předat. Jo? Nebo jsme si třeba v něčem opravdu třeba hodně podobní. Ten člověk to opravdu takhle vidí. Jenomže problém není tady s vámi. Ten problém tady není absolutně vůbec s vámi. Ten problém je ve zkušenostech tohohle člověka tady. Jo, nevím, nedokážu přesně konkretizovat, co ten člověk tady s tou sedmičkou holí, a kam ho to prostě jakoby doneslo do tohohle současného stavu, ale vlastně odpověď se skrývá a v pětce mečů. Jo, a pětka mečů to jsou zkušenosti, a na kterých ten člověk prostě doplatil. Jo, na kterých prostě ten člověk jako doplatil.
A tady s kartou umírněnosti je to jakoby, já jsem si ty lekce vzal a aplikoval jsem tu moudrost. Jo, to znamená, že jsem pochopil jakoby tu lekci, která mě v těch jako situacích tady opakovaně jakoby čekala. Jo? A ten člověk se dostal do pozice jakoby určité, třeba určité moudrosti. Jo? Nějaké lekce proběhly a já jsem si z toho vzal prostě poučení a chci, řekněme, jo, ten život vést víc jako opatrně, protože k čemu jsou mi tyto lekce a aplikování moudrosti, kdybych potom dovolil nebo dovolila, aby se mi tyto věci staly jakoby znova. Jo? Já nedokážu přesně opravdu odhadnout, ale prostě jsou to jako mezilidské prostě vztahy. Jo? Jsou to prostě mezilidské interakce, jo? Které nemusel mít ten člověk opravdu úplně pod kontrolou s kartou mírnosti. A ať už prostě potom gradovali tyto věci, tak ten člověk vlastně dostal tu lekci. Jo, dostal vlastně z toho tu moudrost, jo, kterou samozřejmě ten člověk nyní nechce prostě opakovat. Jo? A určitě to musely být opravdu různé jako zkušenosti a pod kartou jako mírnosti. Jo? Protože pod kartou mírnosti v podstatě jo, my dostáváme jakoby lekce, ze kterých si umíme vzít, řekněme, tu moudrost a něco jakoby skrotit, jo, něco si opravdu uvědomit a být v tom vědomém prostě stavu. Takže tato osoba, která na vás myslí, což pravdu myslí, a tak se k vám chová na základě těchto zkušeností, které tam prostě ta osoba má. A ta osoba, a tím, že prožila tyto lekce a zkušenosti, a tak já prostě cítím jednu věc, že ten člověk nepopírá ten potenciál mezi váma dvěma. On to nepopírá. Jenomže já prostě cítím, že on je, nebo ona je velmi opravdu rezistentní, jakoby více prohloubit, nebo více napojit. A protože ty zkušenosti, které ten člověk prožil, tak on se docela i bojí. Jo? On se docela bojí, aby vy jste se na něho víc, jako, když to řeknu takhle, nenapojili. Jo? Právě proto, aby to nedopadlo jako v těch předchozích, řekněme, zkušeností, kde se vzal jo, ten člověk nějaké jako poučení. Jo? To znamená, že k vám se chová na základě karty mírnosti, což by byla energie, nevím, jak to popsat, třeba v tom charakteru. Je to jako, kdyby třeba ten člověk v minulosti měl nějaké interakce. A na základě těch interakcí, kde se ten člověk opravdu třeba spálil, měl určité zkušenosti, tak řekněme, že by tenhle člověk byl strašně extrémně třeba vtipný a expresivní. Jo? A prostě byly nějaké zkušenosti, kdy chtěl být expresivní vůči konkrétním lidem, a protože jim na nich třeba záleželo, nebo jo? A řekněme, že tito lidé ho třeba zklamali. Jo, a nebylo to třeba poprvé, ale bylo to třeba dvakrát, třikrát, jo. Ten člověk si potom vezme do hlavy, že kdykoliv já jsem prostě expresivní, jo, tak to znamená, že mě se ten člověk třeba hodně líbí, nebo mě hodně zajímá, jo, a já už to prostě rozpoznávám, jo. Ale ten člověk si to vždycky spojí s tím, jo, kdykoliv já chci být expresivní, tak ten člověk mě hodně zajímá. A když mě ten člověk třeba hodně zajímá, tak já vždycky dostanu určitou lekci a to z toho já jsem se už třeba poučil. Jo? A teď vy se potkáte třeba s nějakým člověkem, který je někde kolem vás nebo ve vašem prostě, ve vaší energii, i třeba ve hmotě. A teď ten člověk, řekněme, začne být expresivní vůči vám. Jo? A vy třeba zjistíte, máme hodně jako věcí třeba společného, jo, prostě ty energie nějakým způsobem ladí, jo. A teď ten člověk, jak je expresivní, například, jo, a tak se zastaví a řekne si, zase jsem expresivní, jo, a já se do toho nechci zase vtáhnout, jo, a já se prostě do toho nechci vtáhnout, jo. A teď, jak funguje prostě ta sedmička holí, je, že třeba bude muž nebo bude žena, teď se s vámi bude extrémně dobře povídat a vy si řeknete, jo, ten člověk prostě si se mnou rozumí, ladíme si, ale ten člověk se zastaví a řekne si, jo, zase jsem expresivní, jo. A já vím, když jsem prostě expresivní, že ten člověk prostě v sobě něco má.
A kdykoliv se mi to třeba stalo v minulosti, že ten člověk mě takto zaujmul, tak vždycky jsem měl opravdu velice třeba negativní zkušenost. Jo? A já jsem si fakt z toho vzal jako ponaučení. Jo? Proto mi přijde ten člověk zablokovaný. Vyloženě opravdu zablokovaný, protože on nachází, že něco s vámi, i když vy do toho jako moc nemáte. Jo? Vy v toho nemáte tolik jako společného, ale to, co vy tam máte, a to, co spíš cítí ten člověk, tak ho spíš vrací do těchto zkušeností, jo, které si prostě slíbil, že se z nich prostě poučil, nebo že je prostě dělat už nebude, jo, nebo že to bude víc jako krotit. Jo? A tak máme třeba z expresivního člověka, který je třeba jeden den, on se prostě klepne třeba přes prsty a řekne si, zase jsem expresivní. Jo? A to znamená, že se mi ten člověk třeba líbí, nebo a prostě nemusí se mi líbit, ale třeba a zajímá mě, jo? Je prostě fajn ten člověk. Ale s tím už mám jako zkušenosti, jo, a když se to třeba stalo dvakrát, třikrát, jo, tak teď už chci být prostě víc jako opatrný, jo, víc si dávat třeba na čas, jo, nebo víc si dávat prostě třeba pozor, jo, a pak se ten člověk stává v sedmičce hulí, kdy pro toho druhého člověka je to většinou takové mixní, jo, jeden den si prostě třeba expresivní a mám pocit, že v tobě dokážu číst a za dva dny mi sotva třeba řekneš ahoj. Jo, prostě nedokáže se ani vymáčknout, jo, leze to třeba z tebe jako z chlupatý deky, jo, a já potom už fakt jako nevím, jako co s tebou, jo, takže to tam je, jo, to tam cítím jako problém, protože musím jako uznat, že ten člověk měl opravdu velice nepříjemné zkušenosti, jo, velice nepříjemné zkušenosti, jo, a tak mi přijde jako docela dost jako poučený. Jo? A není to o tom, že by to chtěl jako úplně zablokovat, ale je si prostě vědomí toho, aby do toho ten člověk prostě nespadl. Jo? Nechci si třeba s tebou takhle psát, já se potom do toho ponořím, ty se potom na mě napojíš. Jo? A já nevím, potom nějakým způsobem ty mi třeba napíšeš to, či ono, jo? Nebo se ukáže, že vlastně zkušenost nebo minulost historie se jakoby opakuje. Jo, a já už toho jako takhle nechci. Takže ten člověk sám se jakoby sebe kontroluje, sebe spíš hlídá, ne jakoby vás, ale spíš sebe, jo, jak moc se dokáže třeba projevit, jak moc je expresivní, jak moc třeba ukazuje zájem, jo, přitom on cítí, že jo, to je vlastně ono, jo, ten člověk se tady sekl, nebo seká, nebo blokuje se, protože on v určité, nebo ona v určité míře pochopila, jo, s tím člověkem si prostě rozumím, jo, nebo mě ten člověk prostě natchnul, jo, nebo mě ten člověk prostě zajímá, jo, proto se tady sekl. Ten člověk se tady nesekl, protože byste ho nezajímali, nebo nesekl se tady prostě, protože by byl prostě bipolární, to vůbec, jo, a kdykoliv prostě člověk se trápí v jakémkoliv prostě bodě, v přítomném okamžiku, vždycky zatím má prsty minulost. A já prostě cítím, že tyto zkušenosti ten člověk už prostě měl. Jo, tyto zkušenosti prostě ten člověk třeba měl. Můžu uvést třeba příklad. Je to jako kdyby třeba muž, jo, a se třeba, já nevím, ho zajímala třeba jistá slečna, jo, a ta jistá slečna třeba byla zadaná. Jo, ta jistá třeba slečna byla zadaná. A on si hned prostě řekl, tohle není úplně jako moudré, tohle není úplně to správné, jo, toto je prostě na průšvih, jo. A přesto, řekněme, se dokázal do toho vtáhnout, dát do toho všechno, jo, zapomenout třeba na nějaký předsudky a prostě věřit, jo, opravdu věřit. A třeba mu slečna, jo, když se do ní úplně vtáhl, zamiloval, tak mu třeba slečna řekla, hele, já svého chlapa třeba opouštět nebudu. Jo, nebo tohle prostě nemá cenu, jo, a on už do toho třeba investuje, jo, a zapomene prostě na ty předsudky a na tady tohle, že to prostě je jen sex, jo, a tyhle věci, jo, a tak v podstatě ho to naštve, zabolí ho to, zamrzí ho to, a tak se řekne fajn, jo, a ten člověk se z toho třeba léčí. Jo? Pak, řekněme, nemá třeba šanci potkat někoho a pak třeba potká třeba někoho, jo. A teď je to jako kdyby, co já vím, potkal třeba vás a vy prostě řekli, já jsem v procesu třeba rozchodu, to už je na spadnutí, jo? Tak ten člověk si řekne, jako zajímáš mě, jo, jsi fakt jako fajn, máš prostě třeba nějaký šmenc,
Ale to už jsem zažil. Jo, a já se do toho, jo, ten člověk to blokuje spíš na základě těch zkušeností, které tam prostě má, jo. A já se řekne, no to jo, jo, já už jsem prostě tady v takovém vztahu byl, jo, dal jsem do toho všechno, jo, byl jsem jak blázen, byl jsem jak totální vůl a nakonec mi slečna prostě poví, že já nevím, jo, že prostě zůstává se svým prostě mužským. A teď mě po čase zase, jo, prostě zaujme nějaká ženská a zase, jo, zase je na rozpadnutí, zase je třeba nešťastná ve vztazích, jo, a já už na to jakoby úplně nereaguju, jo, a ten člověk se jakoby stáhne, jo, ne proto, aby vám chtěl ublížit, ale aby chránil sebe, jo, aby chránil spíš sebe, jo, to není jako mířené proti vám, ale je to spíš mířené, aby to nešlo jakoby k němu. Jo, tak proto tahle osoba na vás myslí, jo, snaží se nemyslet, ale stejně se jakoby nemůže pomoct, ale bohužel tam určitý ten předsudek vůči vám je, protože on vás soudí podle zkušeností, a které měl prostě v minulosti. To znamená, že je tam nějaká similarita, určitá prostě podobnost. Jo? A vy můžete opravdu dumat v hlavě, pátrat v hlavě, co by to prostě mohlo být, jo? Ale je to jako kdyby on objevil nějaké informace, nějaké prostě věci, a které vás můžou jakoby spojovat, aspoň nějakými dílkami právě do té minulosti. Jo? Teď, jak jsem řekla ten příklad. Jo, prostě třeba šel jsem do vztahu nebo do poměru třeba se zadanou slečnou, která říkala, že je strašně nešťastná, jo, takže já si jsem třeba jistý její láskou, jo, vím, jak se ke mně chová, nakonec, jak já se prostě zblázním a jsem totální vůl do ní, tak ona mi prostě řekne, že zůstává se svým jako pánem a partnerem, jo, a já si tady připadám jak totální vůl, jo, a prostě je lehce pochopena. Jo, lehce pochopená. Ještě jsem jí třeba pomáhal, půjčoval třeba peníze. Jo, a stejně jsem je nakonec nevybrala. Jo, a teď třeba pozná vás a já nevím, začnete se třeba seznamovat nebo něco takového a teď tam je prostě nějaká podobnost. A vy řeknete třeba, já jsem ve vztahu, ale to už je prostě na spadnutí. Jo, to už třeba, nebo já se třeba rozcházím. Jo, a on se vás třeba ten člověk zeptá, ale ještě nejsi. Jo? No ne, ale už je to třeba na spadnutí. Jo? Tak ten člověk si řekne, i kdybyste ho prostě nejvíce zajímali, ježišmarja, tak to jako ne. To už tady prostě bylo a já zase do toho prostě nespadnu. A zvlášť, jo, pokud vy se třeba zajímáte o toho člověka. Jo? Zvlášť, když se o něho zajímáte. Jo? Takže tady v podstatě těch důvodů nemusí být to, co jsem tady řekla v tom příkladu. Může tady být jiných prostě důvodů. Jo? Tady je strašně hodně věcí, jo, které nějak si ten člověk prostě spojuje s vámi, s předešlými zkušenostmi. Jo? Tak je třeba příklad. Jo? Může to být to, že třeba nějaká žena, jo? A prostě se zainteresovala třeba do nějakého muže. Ten muž začal třeba pronásledovat. Jo? Začal být, řekněme, až velice takový nějaký urputňák, jo? Což se třeba té ženě nelíbilo. Jo, což se třeba té ženě nelíbilo. Pak se třeba seznámí, já nevím, s jiným mužem, vymění si čísla, vymění si třeba, jo, sociální sítě, jo, teďka třeba ona mu neodepíše a už ji třeba volá. Jo, už ji třeba opravdu volá na telefon, ty si mi neodepsala, jo. Takže jako různé prostě příklady toho, co se tady dělo, ale je tam prostě určitá podobnost. Třeba ten muž teď v té současné energii prostě se o ní bojí, jo? Ale ona si to hned spojí, že to je takový nějaký urputňák, prostě známe se týden, ani se mu třeba neodepsala, už mi prostě volá na číslo, proč se mu neodepsala, to už znám, jo? Už jsem měla třeba velkého stalkera, který mě nenechal na pokoji, vypisoval mi, jo, třeba dělal si účty, to už mám prostě za sebou, to já nechce. Jo, to jako lekce poučená. A to jsem mu třeba věřila, že je prostě normální a intuice mě úplně jako selhala. Jo, a teď uvidí vlastně tu podobnost. Jo, a ten člověk, řekněme, o vás bude mít extrémní, prostě enormní zájem a bude prostě, jo, se nemůže dočkat, až mu prostě napíšete. Jo, ale vy si to hned prostě spojíte s tím, bože, to jsem si už zažila, jo, zase je to nějaký psychopat, jo, tak budu prostě si s ním psat velice chladně, anebo mu už třeba budu odepisovat velice sporadicky. Jo, takže asi takhle. Jo, asi takhle. Takže osoba, která na vás myslí, prostě to má prostě propojené s nějakými zkušenostmi. Ale co tady cítím, je to, že vám ten člověk to může později opravdu i objasnit. Jo, proč to tak je.
Jo, proč se chová ten člověk tak, jak se chová, nebo jak se bude chovat jako doposud, tak on vám to, nebo ona vám to prostě se pokusí nějakým způsobem samozřejmě vysvětlit. Jo, ale ten člověk prostě na vás myslí stejně jako vy, myslíte na něho. Jo, nemůže si opravdu pomoct. Ano, máte pravdu, že může mít opravdu silné mixní signály, ale není to ve vztahu k vám, že já chci tebe mást, já se chci spíš od tebe chránit. Jo? Protože vidím určité podobnosti s mými nepříjemnými zkušenostmi v minulosti a já jsem se fakt už jako poučil. Jo? A tudíž vlastně ten předsudek dávám teďka na tebe. Ty můžeš být úplně čistá duše, jo? Ale já v té chvíli vidím, že se potřebuji prostě chránit a jakoby vyhnout se nějakým malérům nebo prostě problémům, a které mi někdo mohl způsobit prostě takto třeba v minulosti. Jo? Ale cítím, že se dočkáte nějakého prostě vysvětlení. Jo? Že vás ten člověk prostě nenechá jako ve tmě. Jo? Protože mi ten člověk nepřijde teda zlej. A nebo že by to dělal prostě naschvál. Nebo že by to dělal, nebo že by si prostě s vámi zahrával. To spíš ne. Jo? Spíš on se fakt, nebo ona se fakt může děsit, aby se určité věci z minulosti neopakovaly a jakoby sama potom ta osoba uzná, jo, že to není úplně jakoby férové vůči vám, tak cítím, že prostě vám může jakoby objasnit něco málo. Jo, nevím, jestli vám to řekne úplně všechno, ale něco málo vám tam prostě objasní. Jo, proč se ten člověk chová tak, jak se chová. A vy v podstatě až té chvíli budete mít opravdu jasno. A možná se vám také i víceméně uleví. Jo? Takže kdo na tebe myslí právě teď, je někdo, na koho myslíte i vy, a ten člověk samozřejmě myslí i na vás. On nejradši by nemyslel, ale nemůže si pomoct. Tak, tohle byl výklad pro někoho z vás a snad si najde přesně ty, kteří to mají slyšet.